Je přesně 10 minut po 9. hodině a s vámi Frekvence 1. Přejeme dobré středeční dopoledne. Naslibovali jsme našeho dnešního hosta opět na telefonu. Je to Pjér la Šé'z. Přejeme dobré dopoledne. Hezké dopoledne. Ano, dobré dopoledne. Tedy, ano, slyšíme se výborně, abych to jenom upřesnil. Třetí z malé vizity jste teď skoro vlastně legendární, protože se na webu moc neohřála kvůli kauze Antabusí někdo zařízl. Mimochodem, už máte nějaké oficiální prohlášení, už vám někdo oficiálně řekl, co tomu komu vadilo tedy? Já se přiznám, že se o to nějak zvlášť nezajímám, ale pokud vím, tak žádný oficiální vyhlášení ani prohlášení nemáme. No Pjére, a jak vy zvládáte karanténu? Já žiju v lese, mě tady zpívají ptáci a dívám se na ty úplňky a východy slunce, takže já to vnímám jako takový důchod na nečisto. No dneska byl super úplněk, jak to může zamávat s naší psychikou? No tak lidi jsou asi vnímavější, ještě lépe zhypnotizovatelní, takže jistě to má svoje plusy i mínusy. Vyspal jste se? Nádherně. Jo. No tak máme škaredou středu, velikonoční týden v plném proudu. Člověk to ale mám pocit vlastně ani nepoznává, nějak mu to nedochází. Bývá zvykem, že se na Velikonoce setkávají rodiny. Co teď tyhle zákazy můžou s tou naší psychikou dělat? No víte co, já myslím, že nejhorší je, a vidím to třeba na své mámě, že tihle ty starší lidé prostě jsou vlastně izolovaní, jsou zavření někde v městech. Zrovna jsme teď mluvili s mojí mámou, že ji vyvezu právě ven do přírody, protože samozřejmě pro ně to veselí není. Jo. Místo toho, aby mohli být s rodinou, tak jsou doma a zavalení 24-hodinovou hypnózou, která jim sugeruje, jak je to strašný a jak brzo asi umřou. No my tady máme kolegu, který nám vykládá, jak je jeho sestra nervózní z toho, že se nevidí s maminkou. Přitom jindy ta doba, kdy se tyhle dvě dámy nevidí, je daleko delší, ale teďka to těm lidem tak nějak jakoby víc dochází. Co poradit při takovém odloučení? Tady konkrétně je to odloučení přes hranice, takže o to je ta situace samozřejmě složitější. Určitě je důležitý zůstat v nějakém kontaktu, i kdyby byl jenom telefonický anebo skypový, ale v každém případě by ti lidé, kteří jsou starší, prostě neměli, nebo tu izolaci by měli pocítit co nejméně, ale víte to, když tu možnost máte, tak ji třeba klidně nevyužijete, ale jakmile vám ji někdo sebere, tak vám začne velmi chybět. No oni možná teď ty Velikonoce se na tom podepíší dost, jsou rodiny, které stále dodržují tradice. Co byste třeba poradil jim? Mají, i když byť sami doma, péct beránky, malovat vajíčka, tvářit se, že se nic neděje? Je to lepší na tu psychiku? Já myslím, že by se měli pořádně zmrzkat. A s tím asi problém nebude, si myslím. Ne, víte co, určitě je dobrý, když vlastně si člověk nenechá narušit určitou vnitřní pohodu, jo, protože ty situace, které teď prožíváme, skutečně často nejsou moc veselé, ale to, že člověk si udrží nějakou vnitřní pohodu a dobrou náladu a nenechá klesnout tu svoji vibraci zbytečně hluboko někam na úroveň deprese nebo melancholie, tak to je vlastně největší pomoc. A určitě je dobrý se nějak setkávat a mluvit co nejotevřeněji o tom, jak kdo prožívá tu situaci. Máte třeba radu, jak zvládnout děti v téhle složité situaci? Protože jako ať chceme nebo nechceme, zvlášť třeba někdo bydlí v paneláku, tak prostě ty děti se doma nuděj. Je to asi náročné na všechny strany, pro děti zvládat rodiče, pro rodiče zvládat své děti. No víte co, teď je potřeba asi si uvědomit, že lidé nejsou moc zvyklí spolu být zavřeni v takhle malých prostorách. A byli vždycky zvyklí, ať už energii, anebo třeba i svoji agresivitu, odžívat po mírnějších dávkách někde mezi jinými lidmi v práci, s přáteli, nebo třeba i s nějakými cizími, nepříjemnými lidmi v obchodě. A teď najednou všechen ten určitá energie se může proměňovat v přetlak a vytváří to třeba i nějakou ponorku. Ale já bych doporučil, samozřejmě je to náročné, ale zkusme toho využít právě proto, abychom spolu sdíleli, teda i to nepříjemné, že jo, protože přece když si člověk bere toho druhýho, anebo s ním začíná žít, tak často je to ta světelná část, která nás k sobě přitahne, ale máme i méně milé a méně příjemné stránky, tak pojďme se s nima seznámit a pojďme si položit otázku, jestli umím žít se svým partnerem, i když nemá úplně dobrou náladu. No. A u dětí je to stejný. No. Možná ještě bych nakousl takový ten zmatek, který se teďka objevil. Napřed nám říkali, že karanténa je ta jediná správná dobrá cesta. Teď se zase ozývají hlasy o nějakém promořování. Jak to vlastně ustát a zvládat pořád v pohodě? Tyhle různé věci, informace, které oni nám nabízí. Víte co, primárně bychom si měli uvědomit, že virus je neviditelná částečka, která se pohybuje prostorem a v žádném případě není možný se jí vyhnout. Určitě je nejlepší pracovat na vlastní imunitě, což mimo jiný teda je i ta dobrá nálada, ale určitě nikomu neuškodí vitamíny, neuškodí mu lepší strava, investovat trochu víc peněz do dobrýho jídla, taky nemůže být chyba, ovoce a takový a zelenina. To jistě všechno může prostě posílit imunitu. Jo? To znamená psychicky, fyzicky a sociálně. Tohle bych doporučil. No. Co dělá Pjér, aby posílil imunitu? Vstáváte ráno, dáváte si studenou sprchu, běháte po lese? Budete se divit, já běhám po lese. Fakt? Protože tady mám opravdu. A je teda zajímavý, že jsem potkal za tu dobu, většinou já mám takový 3-4 kilometrový okruh a potkám tak 5-6 lidí, bývali často v rouškách a jediný člověk, který mě se usmál a pozdravil mě, byl pán, který vedl psa a tu roušku teda neměl. Nevím, jestli tehdy ještě překračoval nějaké nařízení, teď už myslím, že dokonce po lese se můžeme pohybovat bez roušek. To je nádhera. No oni se možná usmáli i ti ostatní, ale není to přes tu roušku moc vidět, jsem si všiml teď. No, oni se vždycky stahli, vidějí před sebou funícího chlapa, který tam běží, uhnuli 3-4 metry do lesa a počkali, až nebezpečí pomine. Tak jo, děkujeme moc za váš čas, mějte se moc hezky a třeba se zase někdy uslyšíme. Mějte se. Dobře, přeju vám krásný den. Ať se daří. Pjér la Šé'z, náš dnešní host na Frekvenci 1.